Dobré podoledne, moje jméno je Roman Pokorný, jsem jazzový a bluesový kytarista. Byl jsem pověřen, abych řekl pár slov o blues a něco vám i zahrál. Co je to vlastně blues? Blues můžeme vnímat ve dvou rovinách. Jednak jako nějakou duchovní, citovou výpověď, kde bych použil pak slova Jimiho Hendrixe, který kdysi už moudře prohlásil, že blues je lehké hrát, ale velmi těžké cítit. Na to navazuje spousta hráčů už od těch prvopočátků, kdy neměli ani ponětí v podstatě o nějaké harmonii, stupnících, akordových rozkladech a tak dále. Byli to prostě takový primitivové, který často hráli blues třeba jenom na jednom akordu a blues bylo v podstatě vlastně nějakým výrazivem citového pohnutí, nebo jak to nazvat. Prostě nejdůležitější byly texty, takže třeba John Lee Hooker jednou hrál 12 taktů, pak hrál 11 taktů, pak 13 podle toho, jak mu vycházel text, jo. Takže to je ta jedna rovina blues. Taky je pravdou, že ty lidi kolikrát ne, že jenom neuměli noty, ale neuměli se ani podepsat, neuměli psát, takže třeba místo podpisu namalovali do meček, nebo jo, prostě malovali obrázky. Takže pokud chcete hrát jako někdo takovej, tak se v podstatě vykašlete na nějakou hudební teorii a na to vemte si kytaru a můžete začít, jo. Ale to je teda ten jeden pohled na blues. Já když jsem byl jsem někdy ve třetí třídě, maminka mi koupila antologii blues, což tenkrát byly dvě LPčka, který vydal licencovaně Suprafon. Tam jsem poprvé slyšel jako kluk Big Bill Brunzyho, Muddyho Watersa a Roberta Johnsona samozřejmě. Ale to mě hodně poznamenalo a do podvědomí se mi dostalo takový ten bluesový language, a který jsem pak ještě daleko později ocenil a rozvinul. Tady je ještě ta druhá varianta vnímání blues. A blues je v podstatě taky velmi důmyslnou hudební formou, která má v podstatě neomezené možnosti. Jo? Takový to základní blues, kde je tónika, subdominanta a dominanta, tak to je ten prapůvod toho, i když jsem říkal, že některý ty bluesmeni hráli klidně jenom na jednom akordu, čili na tom prvním stupni. Ale tyhle ty tři stupně, 1-4-5, se dají neuvěřitelně rozvíjet až do opravdu poměrně krkolomných moderních forem. Takže my bychom nejdřív začali tou v podstatě primitivní bluesovou dvanáctkou a vysvětlili si trošku něco o tom, jak to funguje, jaké stupnice se dají použít, jaké akordy a tak, obraty akordů mám na mysli. I když samozřejmě v samém důsledku už potom vlastně stupnice žádný vyspělý hráč ani nějaký rozklady akordů úplně do detailu nikdo nehraje. Vznikají z toho fráze, speciálně v blues je těch frází celá řada a to už pak slouží jako to hudební výrazivo. Takže pojďme si něco ukázat. Začneme tím úplně nejjednodušší formou blues. Kdybych to vzal úplně od počátku, tak asi oni vlastně začali tou nejpohodlnější cestou. Jo? To znamená, že na kytaře si zvolili prostě E tóninu, protože to je takový nejjednodušší, nic se tam moc nemačká, takže většinou tam byl nějaký takovýhle rytmus. Jo, pak byla teda subdominanta. A dominanta. V podstatě pro blues je v tom prvopočátku nejdůležitější bluesová stupnice, která vychází z čínské pětistupňové pentatoniky a je hraná na pátém stupni, čili jakoby molová stupnice, je to takový jako mol dur, proto se tam přidávají ty blue tóny, které prostě vyjadřují a vytváří napětí v tom blues, jo. Takže v tom Ečku. Jo, a ten blue tone tam si přidávají. Dovedají. Ono to tak samo nějak jako vyplývá z toho, ale potom si povíme, že se ta pentatonika dá ještě použít jiným způsobem, že se hraje opravdu na prvním stupni ta durová pentatonika, pak ta molová až na té subdominantě a tak dále.
Tím vás teďka nebudu zatěžovat, takže my zahrajeme takový šaflík. Ještě bych chtěl představit svoje spoluhráče, kteří jsou velmi taky důležitým tady důležitým faktorem. Na kontrabas hraje Taras Vološčuk, jako který umí opravdu velmi dobře vést ty bluesové linky, protože jsem si ho pozval. A na bicí Tomáš Vokurka, zvaný již tak v dobrém mistr Shuffle. Jo? Takže teďka nějaký ten shuffle vám zahrajeme, úplně ten primitivní, a uvidíme, co z toho vyleze. 1, 2, 3. Top. Ještě jedna důležitá věc. Základní forma blues se dělí na takzvanou tu běžnou a na quick change. Teď jsem začal hrát quick change a Taras začal hrát právě tu základní, takže na to se pojďme taky domluvit, to je velmi důležitý a všichni bluesmeni tohle znají. Jak se zahlásí quick change, tak každý ví, co to je. Čili, že hned po tónice následuje subdominanta a ještě se vrací na tóniku. Takže pojďme teda zahrát to quick change teďka. 1, 2, 3.